we're right back where it all began. The very first World Championship Grand Prix was held here at Silverstone in 1950, with Giuseppe Farina taking the top step of an all-Alfa Romeo podium. He earns 9 championship points that day on his way to the inaugural title. His winning total at the season's end, just 30 points. My, how times have changed. So let's see who can reach the top step of the modern podium today. Straddling the border of Northamptonshire and Buckinghamshire, the 18 corners of the Silverstone circuit form the 3.6-mile beating heart of Formula One. It's been reinvented over the years, with Turn 1 now the fast right-hander of Abbey, along with 2 DRS zones on the Wellington and Hanger Straits respectively. But the magic of racing is as strong here as it's ever been. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Mercedes. They've had 1 retirement in the last 5 races. What do you think that says about the reliability of their car? I think they can be fairly pleased with that record so far. The first thing any good car needs is a solid, reliable base with which to build on, and they seem to have that this season. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he starts from pole position. And starting alongside is Nico Hülkenberg. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Ricciardo, Fernando Alonso, and a Ferrari. Sainz, Ocon, Magnussen, and Charles Leclerc. Hamilton, Van Dorn, Romain Grosjean, and Bottas. Hartley, Perez, Marcus Ericsson, and Lance Stroll. Sirotkin and Pierre Gasly rounds off the grid. Excellent job yesterday. We qualified above expectations. Let's go out there and put in a performance.
Zvukun forma zvuku nebo na sebe. Ale, no. Mohlo by to jít? No tak jo, takže tím vás opožděně zdravím. Já F261 před startem 10. závodu 6. sezóny mé kariéry v F1 2018, kde aktuálně jedu za Ferrari. Chci se vám omluvit, že jsem něco stalo s mikrofonem. Stalo se mi to asi něco v Rakousku a už jsem to zase zapomněl. Nebo se mi to stalo dříve? Ještě asi zapřu dveře. No tak jenom. No. A kontakt s Charlesem Leclerkem, který se roztáčí. Do prdele, no tak pojďme se podívat. Co jsem dostal Leclerkovi, ale ten měl... A tady tohleto Leclerk nemohl tušit a... A Perez taky se roztočil. Ano, Sergio Perez, můj nový rival. Ale na první místo se posunul Nico Hülkenberg. Ty vole. Hergot. Ty vole, ten ten... Co je toto zase za zhovadilej bug tohle z toho? Jen použiju flashback a hned nastanou diskvalifikace. Do prdele, tak. Tady ten pokus taky nevyšel, co třetí pokus? Tak, před aby jsi se chtěl propadnout na 9. místo. Teď lehký kontakt s Estebanem Okonem. Za mnou se zažlučilo. Vím, že teď mi plně česká výrazně ujela, naopak se na mě tačí Esteban Okon, ale taky... Okon se právě teď štuku s Magnusenem, oba dva teď bok po boku ještě. Tady u Brooklyn, Zlafir a Woodcott. A Okon se zatím drží na 8. místě. Tady přede mnou bojují před zatáčkou stojí dva Španělé, Fernando Alonso a Carlos Sainz. Alonso už je v nevýhodě, takže už nemůže vyvíjet McLaren. A do prdele. Lehký kontakt s Fernandem Alonsem a roztočí se v obě. Teď kontakt a poškozené přední křídlo. Tentokrát radši zpomalím.
Osmnul se tečka před svého bývalého týmového kolegu. Před Wellington Strait. No, zase jsem teďka absolutně nejrychlejší prostřední sektor. Přemýšlím také boje dvojice Red Bull Ricciardo Verstappen. Oba dva stali bok po boku, Vettel teď zase nejrychlejší kolo. Teď ho sebral. Carlos Sainz, který bojuje s Maxem Verstappenem, svým bývalým týmovým kolegou. Když oba dechy bojovali Toro Rosso a Verstappen dělá chybu. Já navíc ještě mám DRSko. Ale Sainz také. Tentokrát DRSko nemám, kdo ho ale bude mít je Max Verstappen, který byl do vteřiny za mnou. Ano, už je vidět to skopené zadní křídlo. Teď jsem to už je projel, ten úsek Vail. Ricciardo teďka ale za ně nejrychlejší kolo. A já, jak je tradičně zvykem, zahal do boxu okolo dřív. Sička Mego za Beckett. Ale teď jsem poslal Chapel. No a jedu do boxu. Ale jak by to naskočilo? Že to skáče. Už to doskákalo. Dobrý, dobrý. Měl bych se vrátit před William Sergeje Sirotkina. Zapnu si jenom už i tady, to je hot lap. No a Sirotkin, i Sirotkin se dostane přede mě. Ten má ale velkou ztrátu na Markuse Ericssona. Takže mám před sebou čistou trať.
Vlastně jsem ji měl čistou už dávno, když mi Sainz ujel. Vlastně jsem už v mínusových hodnotách s palivem. Tak jsem to zase posral u esíček. Boxech Valtteri Bottas, Marcus Ericsson, Esteban Ocon, Lance Stroll. Můj bývalý týmový kolega další. A když tady vyjíždí Nico Hülkenberg. Kolize. Dostal jsem smyk. Tentokrát jsem už smyk nedostal. A jsem před Hülkenbergem. Ricardo má před sebou Sergeje Sirotkina, který musí zajet do boxu. Sirotkin se ani nebránil, Ricardo to tam... A Sirotkin mi vyjel do cesty. Boxer Sebastian Vettel. Já se tady už... Mám DRS-ko díky tomu, že jsem ještě byl za Sergejem Sirotkinem s rozestupem menší než jedna sekunda před detekční zónou. Boxer Vettel, Sainz, Verstappen, Leclerc. A posunul jsem se na místo čtvrté. Přímo dvojice Sainz, Ricciardo teďka tady bojuje. Pol jsme teď ujeli pátému Niku Hülkenbergovi. A Ricciardo to chtěl zkusit na Sainze. Do prdele. A je zase ještě, že jeden z Haasů měl problém, tady Kevin Magnussen. Jestli u něj se to zažučilo. Tak a zase mám DRS-ko. Ale i Hülkenberg byl do vteřiny. Tak a Ricciardo tady to projížděl velice pomalu a já se až teď dostávám před Daniela Ricciarda. A žlutá. Někdo odstupuje.
Pojďme to zjistit, kdo končí. A je to Sergio Pérez, můj rival. Tady máme Okona, tady je Pérez. A jedna, jeho motor Mercedes prostě nevydržel. Takže důpad, že na Sergio Pérez končí. Takže to vozí Ferrari, Red Bull a Renaultu na prvních 6 místech. Už to stačujem, už to stačujem. Měli bychom projíždět reálnými. A jsme tady. A Hulkenberg se dostal před Daniela Ricciarda. Tamhle. Protože tak toho jste mohli na chvíli vidět stojící Force Indy, Sergio Pérez, který je tak první odstupující z dnešního závodu. A starta na přednou stanice už je přes 2 vteřiny. Ale se s palmem držím na hraně. Ale pozor, Verstappen je na místě 4. Před Ricciardem Hulkenberg spadl na místo 6. Tak z toho vzájemného souboje mezi Hulkenbergem a Ricciardem vytěžil do té doby jedoucí Max Verstappen na 6. místě. Mě se neviděli, ani mě nevarovali.
nebo já mimo. Tři vteřiny ztráty na Carlose Sainze, tak já už jezdím na jistotu a hlídám si třetí místo. A další žlutá, tentokrát u Brooklands. Lafield a Woodford byla na nějakou chvíli, ale to je asi jen prodlužení poraní Sergeje Sirotkina, který jezdí na posledním místě. A opět. Ty vole, Jeffe, já ztrácím už 3 vteřiny na Carlose Sainze. Sice ho pořád vidím, ale nemám šanci ho předjet. To se řekl Jeffovi ve stejné době, kdy jsme najeli do posledního kola. Nás okolo Maxe Verstappena 3,8. Opět zajíždí maximálky v prvním a druhém sektoru, ale pak ten třetí sektor mi najednou nějak nevyjde. Zíčka Magos, Beckett, Chapel. A teď sami sledujte, jak to zase klesá. Časovou deltu. Tady je to vždycky poseru. A Vettel vítězí ještě s novým nejrychlejším kolem závodu. 1.25.795. No a já dojel na třetím místě. Jsem na stupních vítězů. A na šestý pokus zároveň také boduji zde v Silverstoneu. Další fantastický závod. A tady Sebastian Vettel. A tam jsem byl vidět já. Já už jsem nemůžel zašetřit palivo. Kevin Magnussen nakonec na krásném pátém místě pro něj. Tak asi se něco stalo mezi pravděpodobně mezi Nikem Hülkenbergem a Danielem Ricciardem. A tady radost Sebastiana Vettela. Pojďme si zastříkat šampaňským. Pojďme také s druhým Carlosem Sainzem. Čtvrtý Verstappen, pátý Magnussen na šestý Ocon, co tam Hülkenberg s Ricciardem vyváděli, to mi není jasné.
Ale Brandon Hartley na místě 9, 2 body pro něj a bod bere Charles Leclerc. Pierre Gasly přesto, že nebudoval, tak dostává od Anthonyho Davidsona hlas pilota dne. Před sebou měl Valtteriho Bottase. Ferrari zvýšil zase náskok. Renault se posunul hodně nahoru. 18.24. Tak abych došel to pořadí. Roman Grosjean 13. Dále Lance Stroll, Stoffel Vandoorn, Marcus Ericsson, Fernando Alonso. Až 17. On hodně spadl. Postav to z páté pozice. Řekl bych, že já se hodně doplatil na tu práci svých mechaniků. Takže ho zdrželi a někteří přijížděli. Jíždě na spiči, na špici. A 18. Lewis Hamilton chce na svou domácí velkou cenu co nejrychleji zapomenout. Na 19. místě poslední, který dojel s velkou ztrátou, je Sergej Sirotkin a Sergio Perez jediný, kdo nedojel do cíle. Každopádně já si stále udržuji vedení v šampionátu. Před Sebastianem Vettelem Max Verstappen se posunul na třetí místo před Pereze, který dneska nebodoval. Tak, pátý Kevin Magnussen už má docela mezeru. Před šestým Nikem Hülkenbergem, Romanem Grosjeanem, Charlesem Leclercem, Fernandem Alonsem. Ocon zabírá plní desítku, Sainz se posunul na místo 11. Hartley klesl na místo 12. Pardon, na místo 14. No a jinak stále vyzezněný Ericsson, Bottas, Stroll, Gasly, Sirotkin a Hamilton. A pár konstruktorů se Renault posunul před McLaren. A jinak stále vyzezněný vedeme v pohár konstruktorů s náskokem 126 bodů. Před Force Indy. Jak si myslí? Nevím. No, opět jsme počítali šasy, i když jsme nemuseli. Dobře. Závodil jsem tvrdě. Chase Homenči, tak jo. Udělal se, každý je schopen udělat jedné chyby. Já věděl, že jsem měl dát odpověď, která potěší aerodynamiku, protože tam ještě chybí pár upgradeů. Tak a výrazně poskakuji Sergio Perezovi. Vettel mě ale dotáhl v test rivalitě mezi mnou a Sebastianem. Další čistý závod, disciplinární rekord 50, čisté kolo 100 pro... a také splněný týmový cíl 600 bodů. Ano, to je druhý nebo lépe. Cože, u Mercedesu, Force India a Williamsu klesla morálka, naopak u McLarenu stoupla hodně. Tak. Naší posmakové závody. Větší se už nedostaneme, tak a z 15 je to 12 set. A investoval jsem a ještě nás bývá úložiště energie a kontrolní elektronika. No a videa, tak nám zbyl upgrade na oddělení aerodynamiky. I kdybych počítal tu aerodynamiku, tak bych přeci jen a převodovka. 5 povinných závodů
z 6 a v Maďarsku můžu závodit s novou převodovkou. Tady to dění, že to všechno, že já už kecám dlouho. Já vám děkuji, že jste se dívali a zatím naschledanou.